Magic Fest 2013 je největší mezinárodní magický festival v České republice, který se konal stejně jako loni i předloni v Uherském Hradišti. Za náš tým webu magicbros.cz jsme tam měli já, Radek Kouzelník, hnedka potom Radek Stach neboli Magic Radek a jako třetí člen jel David Václavík neboli Kouzelník Dave. Po dlouhé a únavné cestě jsme se konečně ubytovali, trošku jsme se vybalili a hnedka následně jsme se šli také pořádně kouzelnicky najíst. No a potom už jsme šli přímo za kouzelníky na náměstí, kde se stejně jako každý rok konalo představení pro veřejnost, kde vystoupil například Jirka Hadaš, Jakub Koucký a mnoho dalších kouzelníků. Také jsme se pokusili zlomit rekord o nejvíce nafouknutých a vytvarovaných zvířátek z balónku, ale to se bohužel nepovedlo. A poté večer už začal první soutěžní blok, kterým byla mikromagie, který jsem začal já, Radek Kouzelník se svým čtením myšlenek. Hned po mně šel na řadu mladý kouzelník Filip Struška, který ukázal pár karetních a nejen karetních kouzel. A poté následoval Magic Radek neboli Radek Stach se svým příběhem s mincemi. Shodou okolností a také bohužel se několik soutěžících z mikromagie odhlásilo a proto museli pořadatelé sehnat někoho, kdo by vystoupil místo těchto kouzelníků. A právě jedním z těchto zastupujících kouzelníků byl pan Josef Kaiser, který ukázal jedno krásné kouzlo s mincemi a poté všechny v sále šokoval tím, když si vzal do ruky kytaru a začal zpívat a hrát. Samozřejmě je nutno zdůraznit, že všechny překvapil a šokoval v tom dobrém slova smyslu, protože jak jste si mohli všimnout, porotě se to velmi líbilo. Jak jde sama piková ráma začíná šťastný den. Ovšem další soutěžící už neměl ani kytaru, dokonce neměl ani mince, ale dalším soutěžícím byl pan Hostička, který už si vzal zpátky do ruky karty a s balíčkem karet ukázal, respektive s dvoumi balíčky karet ukázal jedno krásné kouzlo. A samozřejmě i další soutěžící byl takzvaný náhradník, i když to nemyslím nějak špatně, a tím byl Štěpán Vašíček, kouzelník z Prahy, který ukázal velmi originálním způsobem a hlavně zábavným způsobem další karetní kouzla. A mikromagický blok uzavřel David Václavík neboli Kouzelník Dave. Pokud si můžu dovolit takovou vtipnou poznámku nebo spíše fakt, tak David nevěděl, byl to další náhradník a nevěděl, že bude vystupovat. A byla to jeho první soutěž a jeho soutěžní program jsme na pokoji vytvořili asi půl hodinu před celou soutěží. Takže podle mě opravdu obrovský úspěch, že to David takhle dokonale zvládnul. A o skvělou zábavu se postaralo kasíno falešných hráčů Vládi Babky a v kombinaci s galerií slováckých vín to bylo úžasné zakončení prvního dne Magic Festu. Sobota začala prvním soutěžním blokem na jevišti, který otevřel kouzelník Dušan Cápa ze Slovenska a do své show zapojil i lasery, což se často nevídá. Další bylo kouzelnické duo David Ďurica a Nina Kulišiáková ze slovenského klubu Detva. Hned po nich vystoupilo klaunské duo Jana Hostičková a Aneta Valíčková. A vůbec poprvé se na soutěži objevil Adam Kotínský, který předvedl mistrnou manipulaci a všechny opravdu překvapil. Své jevištní vystoupení také předvedl Josef Smutný, který předváděl manipulaci, objevování, mizení a všechno, co na jeviště patří. A dopolední sobotní blok uzavřel
Marek Zářivec. Poté bylo trochu prostoru na porozhlédnutí se po magických bazarech a obchodech, nakoupit si pár balíčků karet, pyrovaty a dalších kouzelnických rekvizit. Odpolední soutěžní blok bohužel nemáme celý, ale soutěžil zde například Mák Radekr neboli Radek Šimčík, také dorazil Pavel Wurcels z Prahy, a že je festival opravdu mezinárodní, dokázal soutěžící z Maďarska Leonard Farkas, který předváděl také manipulaci, objevování a mizení. Jako jediný na jevišti s mluveným programem vystoupil Michal Nesfeda, který předváděl mentální magii, kterou ukazoval například kouzelník Justin Willman v show Ellen DeGeneres. Součástí každé kouzelnické akce je samozřejmě seminář a letos na Magic Festu měli seminář Magic Vladimír ze Slovinska a také Tom Griff z Prahy. Poté už následoval gala večer, ze kterého jsem vám připravil takový menší sestřih a ukázku. Musíme pomáhat, za Danuškou jsme říkali, že ty břišáky už taky nejsou, co to bývalo. No, 3, 2, 1, teď. Wow! Dámy a pánové, extrémně nebezpečné kouzlo. Dana Vodáková, Česká pojišťovna starosta města Plzeň, zajiště ten třetím místě v kategorii mikromagie se umístil Radek Stach. Radku, prosím. Tak počkáme si, no doufám, že tady je. Radku, kde tě máme? Jo.
chlap chlapovi kvetinky nedáva, veľmi rád ich odovzdávam. Druhé místo získal Štěpán Vašíček. Štěpánku, mládě, pospěš. Mě tak napadlo, že když mám takovou věhlasnou porotu, jsou to ty mikromanie. Právom a rád ťa dekorujem touto medailou a už som povedal, aj keď chlap chlapovi kvetinky nedáva, myslím, že toto nebude inak vnímané. Já jsem dost vykládal tu mikromagii. Je pravda, že odbornou porotu podtvoří stejný tým lidí, který se v Uherském Hradišti osvědčil, ale s přibývajícími lety, já to vidím doma na tátovi, špatně vidí, blbě slyší, to je potom radost s ním bydlet, ale já mám ho strašně moc rád. Ale s přibývajícími lety bychom měli udělat soutěžní kategorii makromagii. A nebo budeme fasovat porotě dalekohledu, že jo? Tak, ale nicméně první místo, tady jsou spousta kluků a kamarádů, kteří soutěží mikromagii nervózní. Je, pardon, Štěpánko, ještě diplom. Tak první místo, a to je, to historku vám potom možná řeknu, až řeknu jeho jméno. Takže první místo získává Josef Kaiser. A to bylo tak, že se nám odhlásil mikromagii Jan Mazáš, že nepřijde a Roty Pajiš, tak já jsem tady vychodil, smutně koukal a prosil kamarády, jestli by je někdo nemohl v té soutěži nahradit. A Pepa, a tak když jsem přijel z Prahy, tak já to udělám. A vidíte, vyplatilo se. Pepíku, děláme. První místo mikromagie Josef Kaiser. Poctivá príprava sa opláca. Je to úplne jasné. Právom ti odovzdávam diplom, dekorujem ťa významným ocenením a kvetinky neber ako od chlapa, ale ako súčasť tejto ceny. Jos Kaiser, ktorý dokázal, že dlhodobá poctivá príprava na súťažné vystúpenie prináša úspech. Vyští magii do 18 let a to už zvládnu sám, změní asistenty, takže začneme ne od prvního, ale od třetího, uděláme to trošku napínavé. Třetí místo v této kategorii a já mám obrovskou radost, protože to je začínající kolega, který se vlastně účastnil první soutěžní kouzelnické přehlídky a dokonce u nás a získal třetí místo a je jim Adam Kotínský. Adame, blahopřeji. Pánové, nasaďte krásně. Tak, poprosím tě, pojď se mnou dopředu. Pojď. My zatáhneme oponu. A protože to byla tvoje první soutěž, tak kdy jsi byl nervózní? Před soutěží víc nebo teď jsi nervózní? No, tak před soutěží, určitě. Vidíš to tak, teď je to pohodička, sbíráš úspěchy. Jsem rád, tak, ale určitě jsi zvědavý, kdo tě porazil, aby si to potom mohl s ním vyřídit, že jo? Takže druhé místo v kategorii jevištní magie do 18 let získává Jana Hostičková a Aneta Vaníčková. Holky jste tady s námi? Jana a Aneta, můžu říct, že teď nedávno vyhráli i ocenění na festivalu divadla Kouzel a dokonce byly velmi úspěšné i v loňském ročníku Magic Festivalu. Šikulky. Teď se zase budou hádat, že mají jenom jeden diplom, ale já slibuju, že jim to dotiskne a budeme mít i dobrý. Ale Anetko, oni jsme ho posílali tobě, takže teď si nechej tento a já ho potom Janě pošlu. Vy jste to měli spravedlivé. Tak, pojďte se za mnou za Adamem, protože určitě i vy jste zvědavé, s Adamem společně, kdo vyhrál to první místo a s kým si toto můžete vyřídit. Tak, první místo, ale já si myslím, že po zásluze, získal zřejmě nejvzdálenější účastník soutěže kategorie jeviští magie do 18 let a tím je Laszlo Kiss z Maďarska.
by zajímalo, jak Kuba mu blahopřeje maďarsky. Asi ne, Kubo, že? Pěkně po česky. Správně, když chce jezdit, tak když chce jezdit nám, ať se naučí chlapec česky. Tak, dámy a pánové, vítězové kategorie jevištní magie do 18 let. Dámy a pánové, vy už to víte, kdo získal druhé místo a porota se rozhodla udělit tuto cenu kategorie jevištní magie do 18 let, takže pro tuto cenu si teď nyní může přijít Jana Hostičková a Aneta Valíčková, které získají druhé místo. Předávat cenu a gratulovat. Holky už byly ověnčeny medailemi. Dodatečně jsem všem našim výhercům předal také dárek od partnera, na které jsme si pochutnali a ještě si můžeme pochutnávat ovocňák. Takže to jsem rozdal o přestávce a rozdáváme i teď, ale nyní holky od pana Štefana Kuče, tato báječná cena právě pro vás za druhé místo. Gratulujeme. V rámci Magic Festival 2013. Můžeš prosím tě všem ukázat, co teď držíš v ruce? Ano, já tady mám, přátelé, šek pro absolutního vítěze soutěže Magic Festival 2013 a je to šek v hodnotě 5000 korun. A tento šek získává opravdu, už to tady moc dostane špatně, letiště neví, už to víte, ale o to vzadu fakt neví, Michal Nesveda. Absolutní vítěz. Michale, dobrý večer, že vám dneska jednou gratulovali, moc gratuluju. Medaile pro vás. Slíbený šek. Nebo někdy fakt vyměníme za těch 5000 korun. Můžu se zeptat, Michale, co si pořídíte za těch 5000 a určitě to bude něco na kouzlení, že? Na kouzlení to bude to, že se dostaneme do Prahy zpátky. Dobře, tak gratuluju moc, vy jste skvělí. No já nevím, jestli bys to neměl vzít přes Magic Studio 2000, to si ještě rozmyslí. Tak jo, Míšo, moc blahopřejeme. Já už jsem to říkal, byl to opravdu můj favorit, protože tuto mentální magii jsem fakt viděl dneska poprvé a je moc šikovný. Díky moc, Michale. Prosíme jednu společnou fotku a můžeme si vyfotit my tady máme dlouhé našeho kamaráda. Ať máme Grand Prix. Užij si to. Gratulujeme, Michale. Absolutní vítěz Magic Festival 2013, Michal Nesveda.